jsme ve fázi, kdy přesvědčování a skládání argumentů máme za sebou. Rozhodnutí zřídit svazkovou školu bylo učiněno. Svazek obcí souhlasí s tímto zásadním krokem a také veřejné mínění máme na své straně. Můžeme se tedy pustit do práce. Na pedagogickou, ekonomickou, provozní a na oblast lidských zdrojů. Pedagogická oblast vyžaduje sestavení vize školy a nového školního vzdělávacího programu. Začněme prostudováním a porovnáním školních vzdělávacích programů všech škol spojených ve svazkové škole, včetně mateřských. Vezmeme to nejlepší z každého programu a složíme vše dohromady? Nebo začneme na zelené louce a vytvoříme úplně nový program? Každopádně dejme prostor kreativitě a názorům celého pedagogického týmu. Právě nyní je příležitost už od počátku zapojit všechny pedagogy a nastavit kulturu týmové spolupráce. Pokud chci, aby vlastně ta škola byla nosná pro všechny lidi, aby ta vize té školy byla nosná pro všechny lidi v týmu, pro celý pedagogický i nepedagogický sbor, tak je velmi důležité, aby to základní vyhodnocení, kde jsme a kam jdeme, a celou tu SWOT analýzu, aby ty lidi dělali s náma. Nemůže to stát jenom na mé analýze nebo na analýze mé zástupně, protože ostatní do toho vnesou zase své pohledy a to je důležité. V ekonomické oblasti nenechávejme nic náhodě a začněme důkladným auditem účetnictví všech zapojených škol. A následuje sled dalších kroků. Uzavřít smlouvy mezi jednotlivými obcemi a svazkem obcí o přechodu činnosti školy. Vydat zřizovací listinu školské právnické osoby. Provést zánik příspěvkových organizací. Připravit a schválit řadu úkonů učiněných jménem školské právnické osoby před jejím vznikem. Podat žádost o změny v zápisu v rejstříku škol a školských zařízení. Připravit převedení majetku do užívání školské právnické osobě prostřednictvím svazku obcí a uzavřít smlouvu o výpůjčce. Připravit nové pracovní smlouvy pro zaměstnance v nové organizaci. Podporu v této oblasti najdete v metodickém návodu Ministerstva školství pod názvem Školská právnická osoba zřízená dobrovolným svazkem obcí a dále v metodice pro ekonomii. Podívejme se na provozní oblast a připomeňme si v téhle souvislosti, že dobře fungující svazková škola je zároveň významným zaměstnavatelem pro místní komunitu právě v téhle oblasti. Zaměstnává údržbáře, kuchařky, uklízečky a další lidi. I zde se nabízí podívat se na zajištění provozu školy jinak, než nám velí letité stereotypy. Bude mít každé zařízení jednoho školníka tak, jak to obvykle bývá? Nebude efektivnější zaměstnat jednoho správce pro všechny budovy? Třeba v regionu Karlovarský venkov to takhle funguje. Zvládne opravy ve všech zařízeních jeden údržbář? Nebo využijeme služeb najaté firmy? A co jídelna? Jak je vybavená a vytížená? Kdo ji bude řídit? Osvědčil se model jedné vedoucí školních jídelen, která řídí jednotlivé vedoucí kuchyní. Stejně jako považujeme za nezbytné zapojit pedagogy do tvorby vize školy a jejího vzdělávacího programu, tak i změny a novinky v provozní oblasti je nutné projednávat s celým nepedagogickým kolektivem. Trpělivě vysvětlovat a citlivě vstupovat do zaběhlých vztahů a postupů. Je evidentní, že svazková škola nabízí řediteli více možností v práci s lidskými zdroji. Například využití místní komunity, protože místní lidé budou pravděpodobně ke škole loajální, pokud budou správně nastavena pravidla a vnitřní etické normy školy. Nehledám pedagogy jenom mezi kvalifikovanými silami. Zejména je potřeba se dívat po lidech, kteří tady žijí, jestli tady bych nenašla někoho, kdo by byl vhodný, aby tady učil, ať už třeba v mateřské škole, nebo jako vychovatel, nebo jako učitel budoucí. A neupínám se pouze k tomu, jestli má vzdělání. V určitém období pedagogů bylo málo kvalifikovaných a já jsem nutně musela pracovat s lidmi, kteří to vzdělání neměli dokončené. Postupem doby si ho u nás dodělali. A investovali jsme do toho zdroje teprve tehdy, když nám bylo mezi námi úplně 100% jasno, že skutečně chceme spolu vzájemně spolupracovat. Hledat pedagogické síly mezi místními lidmi považuje Jiřina za důležité a do jisté míry specifické pro svazkovou školu. Pro příklad jeden důvod. Svazková škola je typická právě pro malé obce mimo velká města. Je složitější hledat učitele ve městě a přesvědčovat je k nerentabilnímu dojíždění do venkovské školy. Velkou výhodou svazkové školy je možnost slučování úvazků. Například pedagog učí na prvním stupni v jedné obci a na druhém stupni ve druhé obci. Pomocná síla v kuchyni má půl úvazek na jednom místě a půl úvazek jako uklízečka v druhém zařízení.
Doporučujeme vymezit nastavení pracovních smluv na dobu určitou po dobu vylaďování týmu. Jednak vznikne výzva pro stávající zaměstnance, kteří budou chtít udržet svou pracovní pozici, a jednak bude mít ředitel volnější ruce při budování kvalitního pracovního týmu. V souvislosti s lidskými zdroji se ještě zastavme u organizační struktury. Jak bude škola řízena? Jaké kompetence a role budeme od lidí vyžadovat? Naše organizační schéma se vyvíjelo postupně podle toho, jak vlastně škola nabývala na velikosti. Tudíž vlastně každý rok jsme měli mírnou obměnu toho organizačního schématu a postupně se vyvíjely i různé komunikační problémy, třeba které jsme právě pomocí přeorganizování toho schématu nějakým způsobem zajistili lépe. S organizační strukturou pracujeme neustále a dlouhodobě a přizpůsobujeme ji tak, aby nám vyhovovala v dané konkrétní instituci. Jeden příklad za všechny. Na začátku, když se to celé rozvíjelo, tak byla jedna paní ředitelka na školce v Hájku, další vlastně vedoucí učitelka byla ve školce v Sadově a jedna vedoucí učitelka byla tady. A cílem jako mé školy bylo, aby se to všechno propojilo do jednoho. Takže přestalo v té organizační struktuře fungovat to, že bych musela s každou z nich komunikovat zvlášť. Potřebovala jsem to nějakým způsobem sjednotit. Takže jsme postupně vyrobili teprve diplomaticky jednu vedoucí mateřských školek na všechny, která vlastně je zaštiťuje metodicky a takovým tím nejdůležitějším řízením, kde vlastně oni mezi sebou se domlouvají a začalo to být efektivní. Řízení svazkové školy můžeme přirovnat k řízení malé firmy a organizace školy se malé firmě opravdu podobá. Dalo by se říct, že funguji jako takový generální ředitel té školy a všechny ostatní kompetence nebo mnoho kompetencí přenáším na své podřízené a struktura té školy prostě vypadá trošku jinak než v klasické škole, kde prostě je ředitel a všechno má pod jedním vedením v jedné budově. A na závěr opět jedna malá motivace pro vás. V čem je práce ředitelky svazkové školy lepší než například ředitelky malotřídky? Orientuju se pouze na tu svoji manažerskou práci. Učím teda méně hodin, což je přínos pro to, že se skutečně můžu věnovat té struktuře té školy, můžu se věnovat vývoji strategického plánu té školy, můžu daleko ve větší míře komunikovat s obcemi, daleko víc prostoru mi zbývá na takové ty organizační věci, včetně rozvoje projektů, včetně rozvoje dalších věcí, což prostě na malé škole na to člověk nemá ani kapacitu, ani sílu.